Dobrý den, toto je Fastech. Rád bych představil EZISERVO2 CC-Link, který podporuje průmyslovou síť Mitsubishi, CC-Link. Nejprve vysvětlím název kombinovaného modelu produktu EZISERVO2 CC-Link. V příkladu názvu modelu CL znamená produkt využívající síť CC-Link, 42 znamená velikost příruby motoru 42 mm a XL znamená délku motoru, A znamená produkt s použitým kodérem 10 000 ppr. BK znamená, že na motoru je připevněna brzda, a PN05 znamená, že na motoru je připevněna planetová převodovka. Můžete vybrat motor od motoru velikosti NEMA 8, 20 mm až po motor velikosti NEMA 34, 86 mm. Délka motoru je délka těla motoru bez hřídele motoru a můžete vybrat malou, střední, velkou a extra velkou délku. Délka, kterou si můžete vybrat, závisí na velikosti motoru. Rozlišení kodéru lze také vybrat, jak je uvedeno v tabulce. K dispozici jsou také specifikace převodovky a brzd. Převodovku a brzdu lze použít z motoru velikosti NEMA 17, 42 mm, na motor velikosti NEMA 34, 86 mm. Převodovky jsou planetové převodovky a převodový poměr lze zvolit podle tabulky. Brzda je bez buzení, která se aktivuje po vypnutí napájení. Můžete ho například použít k zabránění pádu zatížení osy Z. Podrobnosti najdete v katalogu. EZISERVO2 CC-Link je krokový systém s uzavřenou smyčkou založený na CC-Link. Podporuje CC-Link verze 1 a dokonale podporuje PLC Mitsubishi. Zabírá až 3 stanice a spojuje se se vzdálenou stanicí zařízení, a o tom podrobněji vysvětlím později. Prostřednictvím CC-Link můžete vydávat pohybové příkazy nebo konfigurovat data. Je také připojen kodér s vysokým rozlišením, který umožňuje přesné ovládání polohy. Záleží na velikosti motoru, ale lze použít kodéry s rozlišením až 20 000 ppr. Vzhledem k charakteristice krokového motoru nevyžaduje samostatné ladění zisku, což může snížit náklady na údržbu. Můžete například jen zapnout motor a provozovat jej bez sladění zisku. Jelikož je přídržný moment velký, nedochází po zastavení ve srovnání se servem k žádným vibracím. Obecně platí, že při ovládání krokového motoru je teplo motoru problém, protože maximální proud teče bez ohledu na zátěž, ale protože EZISERVO řídí proud podle zátěže jako servo, může relativně potlačit generování tepla ve srovnání s konvenčním krokové motory. EZISERVO2 CC-Link obdržel oficiální certifikát compatibility s testem od CC-Link Partner Association. To znamená, že zákazník může produkt používat bez obav o kompatibilitu mezi Mitsubishi PLC a otrokem Fastech. Doposud jsme zkoumali funkce EZISERVO2 CC-Link. Od této chvíle vám ukážu ukázkové video EZISERVO2 CC-Link. Tato ukázka je připojena přímo k PLC Mitsubishi a provozuje 8 motorů s diskem ve vysokorychlostním pohybu s krátkým stoupáním. Názvy produktů použité v této ukázce jsou následující. Můžete vidět, jak se 8 disků otáčí ve vysokorychlostním pohybu s jedním stoupáním a kreslí dokonalé čtverce. Protože EZISERVO2 CC-Link vždy kontroluje aktuální polohu a opravuje chybu polohy kodérem s vysokým rozlišením, nedochází k chybě polohy a je možné přesné ovládání polohy. Rovněž je možné bez chyby pohánět motory ve vysokorychlostním pohybu s krátkým stoupáním, protože díky charakteristice přídržného momentu, který při zastavení generuje maximální točivý moment, nedochází k lovu. Můžete vidět, že 8 os EZISERVO2 CC-Link je přímo propojeno a ovládáno pomocí PLC Mitsubishi v řetězci. Následuje ukázka kartéského robota Festo v Německu a tří osé produkty EZISERVO2 CC-Link jsou kombinovány a řízeny PLC Mitsubishi. Názvy produktů použité v této ukázce jsou následující. Kartéský robot v ukázce sestává ze systému řemenice a pohyb je pohybem s krátkým stoupáním v důsledku struktury mechanismu řemenice.
V minulosti se servomotory používaly hlavně v systému řemenových řemenic, ale v případě pohybu s krátkým stoupáním je obtížné zastavit bez lovu, pokud není na servomotoru nainstalována převodovka. V případě krokových motorů, jak vidíte, k lovu nedochází ani bez převodovky, protože má charakteristiku točivého momentu, která při zastavení generuje maximální točivý moment. Jinými slovy, krokové motory jsou nejlepším řešením pro tyto roboty s řemenicí. Stejně jako v předchozím videu s ukázkami můžete vidět, že tři osy EZISERVO2CC Link jsou přímo propojeny a ovládány pomocí PLC Mitsubishi v řetězci. Nyní vysvětlím, jak ovládat EZISERVO2CC Link pomocí PLC Mitsubishi. Levý je PLC Mitsubishi a pravý modul CC Link společnosti Fastech. Fastech CC Link modul se připojuje k PLC se vzdálenou stanicí zařízení. Ve stanici vzdáleného zařízení, která může zapisovat bitová a slovní data, jsou vzdálené JO pro ovládání bitů a vzdálený registr pro ovládání slov. Například vstup pro servo a poziční výstup se provádějí ve vzdálené oblasti JO a příkaz pro nastavení polohy se provádí v oblasti vzdáleného registru. EZISERVO2CC Link může obsadit až 3 stanice. Maximální počet jednotek, které lze připojit, je 42, když je obsazena jedna stanice, 32, když jsou obsazeny dvě stanice a 21, když jsou obsazeny tři stanice. Rozdíl v počtu stanic je velikost přidělené paměti a velikost se zvyšuje s rostoucím počtem stanic. A vzhledem k rozdílu ve velikosti paměti se dostupné funkce liší v závislosti na počtu obsazených stanic. V případě jeden stanice lze motorem pohybovat příkazem JOK a produkt se ovládá pomocí tabulky poloh, což je předem zadaná hodnota rychlosti a polohy. V případě dva stanic je zahrnuta funkce režimu obsazení jedné stanice. Kromě toho je možné v síti zadávat příkaz k poloze a neustále kontrolovat stavová data. V případě tři stanic je možné provádět kontrolu síly v režimu push. Jak vidíte, v režimu obsazeném jedné stanicí se používají hlavně funkce krokování a tabulka poloh. V režimu obsazeném dva stanicemi lze hodnotu polohy, čas zrychlení zpomalení použít pro přímé řízení polohy prostřednictvím komunikace. A pro režim obsazení tří stanic je k dispozici regulace točivého momentu pomocí režimu push. Doposud jsem představil EZISERVO2CC Link. Na webové stránce fastech-motions.com si můžete stáhnout materiály související s produkty, jako jsou katalogy, manuály, kresby a sledovat ukázková videa a webináře. Pokud na YouTube vyhledáte Fastech, můžete vidět více než 100 demo videí a webinářů. Děkuji za poslech.